Kdyby to nebyla paštika, ale samotný játra, tak určitě bych to nesnědl. Bagety mal být určitě nepárný počet a myslím tím 3, 5, 7. Lepší být dojedač, jak dojeb***. Braňo, nech sa ti páči. Tohle je pravá barva svičkové. Nesúhlasím. Dobre, tak je levá. Dnes to predstaviť, že by mi to priniesli niekde na Eiffelovke, akože jak dezertíček. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.